Dobrý den, já vás vítám u dnešního pohledu na vlak Lego City osobní a povíme si něco o něm. Jak je třeba rychlej a jak se udrží na koleji. Takže, jak vidíte vevnitř, v prvním vagónu máte takhle baterii, tady spínač na zapínání a vypínání. Vidíte, máme zaplý. Tak další vagón. Jak vidíte, další vagón. Máme tam lidičky. Třetí vagón. Tam máme sedačky. Jak vidíte, 4 místa. Tady 6 míst. 2 stoličky a 6 stolečků. 3 stolečky. Promiňte. Tak teď to zavřeme, takže počkejte chvilku. Nejde. Nemůžu najít jednu střechu. Jo, tady. Jak vidíte, máme ovladač. Takže takhle se jezdí. Tak přidáváme plyn, aby jel dopředu. A nebo takhle, aby jsme ho zabrzděli. A ještě tak jel dozadu. Tak to jsem vám ukázala, tady máte brzdy. Tak se půjdeme podívat teda, jak ten vlak vypadá. Takže tady nápis Lego City, ještě jsem zapomněla ukázat. Tady máme vlak. Tady máme sedačku. Není vidět. Ještě tady máme řidiče vepředu. A taky se ještě podíváme na její zastávku. Takže zastávka, vidíte, jsou tam hodiny, tabule. No to není vidět, co je tam napsáno. Máme tam tratě, pražská mapa, světilko a koš a ježidle a na jedním policista. Takže to jsme si ukázali a tak vám ještě ukážu, jak to teda jezdí. Mějte strpení a počkejte. Prosím, počkejte, ještě to připnu. Tím kolejím, lalala.
teď teda vám ukážu, jak ten vlak jezdí. Počkejte, on je ještě vykolený. Divnej. Je to zase divná výhybka. Počkejte. Tak ahoj.